Jak již bývá zvykem u klasických animovaných seriálů, existují velice temné teorie, které dokážou šokovat ne jednoho člověka. Zvláště když se týká smrti postav v těchto seriálech, které ve svých dobách byly určené pro děti a také dospělé. Výjimkou není ani Tom a Jerry, u kterých je těchto teorií požehnaně, ale dnes se podíváme na jednu konkrétní. Každopádně stále probíhá naše výzva ohledně 20 000 odběratelů a nových témat pro lore videa a teorie, které by po dosažení této hranice přibyly na kanále. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro rozvoj a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. Jak je vidět v epizodě Fraid Cat, kočky ve světě Toma a Jerryho mají 9 životů, což také vysvětluje, proč se Tom vždy vrátí, přestože byl v některých krátkých epizodách, jako například v Mouse Trouble, zdánlivě zabit. Heaven's Puss se odehrává na konci časové linie Toma a Jerryho, kdy Tom přišel o 8 svých životů a proto se bojí o ten poslední a proto se mu zdá sen, který se mu zdál v této epizodě. Myslím, že tato epizoda přímo navazuje na Mouse on Manhattan, a to hned z několika důvodů. Za prvé, když se Tom na konci přiblíží k Jerrymu, je naznačeno, že je to uprostřed noci, vzhledem k tomu, že Tom předtím spal, ale zdá se, že Jerry už je vzhůru, když vidíme, jak rychle vyjde ze své myší díry poté, co Tom zaklepe na zeď. To protože je zaneprázdněn psaním dopisu na rozloučenou Tomovi v epizodě Mouse on Manhattan. Za druhé, díky tomu, že tato epizoda předchází Mouse on Manhattan, je to jedna z epizod, kde se Tom a Jerry spřátelili. Protože Jerry je teď Tomův přítel, cítí se Tom provinile, že ho celé ty roky trápil, což se projevuje tím, že ho jedna kočka ve snu napomene za to, že pronásleduje nevinnou myš. Přestože Jerry dokáže být stejně velký blbec, ne-li větší, jako Tom. Když se Tom na konci přiblíží k Jerrymu, nezdá se, že by se Jerry Toma nějak zvláště bál, což naznačuje, že ti dva už nejsou nepřáteli. Za třetí, na konci Mouse on Manhattan Jerry podobným způsobem objímá a líbá Toma a konečně chápe, že Tom musel projít něčím, z čeho se mu velmi ulevilo, když to skončilo. Jelikož se tato epizoda odehrává těsně před Mouse on Manhattan, odehrává se také po epizodě Trap Happy, kdy jsou Butch a Tom opět nepřáteli. Proč by se tedy Tomu vyzdálo o tom, že buď je v nebi, nebo o tom, že Fluff, Muff a Puff jsou v nebi? Navzdory tomu, že s Butchem měli v té době špatné vztahy, Tom si ve skutečnosti užíval čas, který spolu trávili jako přátelé. Zpívali, v sobotu pařili, dívali se na domácí filmy a další. A proto se stále snažil myslet na Butche v dobrém, i po tom všem, co spolu prožili. Každopádně, abychom se dostali k jádru pudla, v epizodě Heaven Puss, to vypadá, že poté, co Toma zraní piano, přišel o svůj poslední život a následně směřuje do nebe. Zde vidí tři koťata, Fluffyho, Muffyho a Puffyho, kteří jsou zavázáni v pytli. Někdo je pravděpodobně dal do pytle, který zavázal a následně hodil do řeky, protože pytel je stále mokrý. Je zde dokonce vysoká pravděpodobnost, že se jedná o tři Tomovi sourozence, což by znamenalo, že Tom jako jediný ze čtyř koťat přežil, i přesto, že se jedná o vizi, která může být snem. Velice nepříjemný sen, který Tomovi připomněl trauma, kterým si jako kotě musel projít. Tuto epizodu jsem několikrát viděl jako malý a upřímně, když jsem nedávno narazil na tuto teorii, po jejím přečtení mi ukápla slza, protože jako děti vnímáte tyto věci jako zábavu, ale pro dospělého jedince, pro kterého je Tom ikona, jde o srdcervoucí záležitost. Naštěstí potom všem se Tom probudil a byl radostí bez sebe, že vidí Jerryho, kterého následně objal. Každopádně, co si o tom myslíte vy? Byl Tom skutečně mrtvý a následně se ocitl v nebi, kde se mu připomněla trauma z dětství? Své názory mi napište dolů pod tohleto video a rozjeďme diskuzi. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve kterém se nachází videa z celé této série.
V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa nebo streamy budou a další zajímavé informace. Ještě jednou díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.